Co neobyčejného nebo zajímavého jste zažili? Rád vzpomínám na team building se svými kolegy i nadřízenými. I mimo práce si máme co říct. Jaká je náplň vaší práce? Pracuji jako automechanik a mým úkolem je servis a údržba vozu. Co vás napadne, když se řekne BART? Týmová práce. Co se vám líbí na práci v BARTu? Kvalitní zaškolení od zkušených kolegů a nebojím se požádat o radu. Jaká byla vaše cesta do BARTu? Jsem vyučený automechanik, scháněl jsem práci ve svém oboru a BART mi dal tu možnost. Chcete se také stát členem skupiny BART? Podívejte se na volné pracovní pozice na bart-kariera.cz.